This is control. Fast air unit for the suspect resisting arrest. Police, put your hands in the air. Po co, že zbraň? Zbraň! Takže my vás zdravíme u dalšího videa, tentokrát jsem v roli civilisty, bude to pouze takové kratší video. V tomto videu vyloženě bude nějakým způsobem předváděna, nebo vám ukážu práci z pohledu, ale práci jednotek IMS, neboli záchranářů, takže já to nebudu teď prodlužovat. A nasimulujeme teďka nějaký případ, který by se mohl běžně stát, takže jsem si koupil vodku a teďka budeme hrát na styl jako už normálně ve stylu herní postavy. Tak si asi lokneme. Ach bože. Mně je zle. Bože. Bolí mě hlava. Do prdele. Pomozte mi někdo. Pomozte. Halo pane, slyšíte mě? Ježíši Kriste. Pane, slyšíte mě? Vydržte. Tady je 35, potřeba kód 254, 685, 135. Máme tady pravděpodobně osobu bezvědomí, zvrací a začíná poskytovat první pomoc. Tak nyní můžete vidět, že policista už volal zdravotnickou záchrannou službu. Pane, slyšíte mě? Nic nereaguje. Tady! Dobrý den, policista, co se stalo? Zdravím, no tady chlápek nějaký je bezvědomý, tady takhle už ležel, zvracel. Tak se na to podívejte, nevím. Jdem po věci. Dobře. Ok, Dany, půjdem rovnou od savačku, jo? Halo, pane, záchranná zdravotnická služba, slyšíte nás? Dany, nekomunikuje, zapojíme EKGčko. Rozumím, napojujem EKG. Vypadá to, že je stabilní. Hej, je to stabilné. Vypadá to s ním dobře. Tak na fibrile. Připrav defibrilátor. Nabíjám. OK. Připravený. OK, připraveno. Pryč, pal. Nič, stále nič. Tak na pokračuju. Nabíjej. Pokračuj, nabíjám defibrilátor. Chlapi, můžu nějak pomoct? Nemůžete, že nějak pomoct, pan policajt. Můžeš. OK, pryč, pal. Ale nič.
Tak chlape, seber se. Nabíjám. Můžeš připravený. OK. Pryč, pal. OK, je zpět. Máme ho. OK, zaintubujeme, jo? Rozumím. Intubujem. OK. Podej mi laryngoskop. Nech se páči. Dobra. Tu máš tubus. Děkuji. OK. Takže máme ho. Dobré, stěším defibrilátor. Intubovaného. Dobře, fajn. A u kyslíkovou masku? Nasadzujem. Jdem po nosítka. Mojí mám. Super. Půjde si s tomu, že to nám potom pomoct s nosítkami? Určitě. Tak. A vidím, že má tržnou ránu na hlavě. Dobré, nosítka vedle. Super, takže potřebujeme ještě grázy, zafixujeme mu hlavu. Mhm, dejme ho ale najprv na nosítka. Už dáme stanice, OK. Takže, dobré, bokem chvíličku. Tak prosím vás, potom ho akože presuňte na nosítka, hej? OK, dobře. Takže přenesem ho, jo? Na tři. Na tři. Raz, dva, tři. Dobré. OK, na tři ho zvedneme, jo? Možné, na raz, tři. Dva, raz, tři. Dobré, už ho mám na kolesách, tak dík. OK, bereš ho. Já jdu zatím připravit se. Berem ho do sanitky, ano. OK, pojď, táhnu. Vezmu ho. Mám. Dobré. Je zaseknuté, zajistěné. Tak pojď, teď ho napojíme. OK, připoj ho na kyslíkovou lahev. Já se mrknu na tu tržnou ránu na hlavě. Vypadá to. A střední otřes mozku. Mhm. Takže dáme mu gázy. Dobře, zkontrolujeme ještě puls. A ještě tlak mu změř. Dobré, je to stabilné, zatím uvidíme ještě. Dobrý, můžeš to slomit? Dobré. OK. Dobře, tak můžeme ho převíst, jo? Dobré. OK. OK. Dobré, můžeme jíst. Tak nyní jste viděli profesionální práci záchranářů. Tak toto bylo jenom takové kratší video, abyste viděli, jak to může vypadat i z pohledu civilisty, nejen abych ukazoval policii, tak sami vidíte, jak to může i fungovat. Tak nyní jsem každopádně předán nemocnici a v tento moment doktor určí čas, jak dlouho tady se trvám, samozřejmě to podle stupně zranění. Tak, zdravím doktore, zdravím jsem pacienta. Tržná rána na hlavě, museli jsme ho vibrilovat. Takže, OOC, Eriko, zůstaň tady 4 minuty, jelikož jsme tě museli oživovat a nosí střední otřes mozku. Jo, dobře. Prosím vás, pan doktor, tu mi to ještě podpíšte. Ještě tu. Dobře, děkuji, dovidenia, pěkný den. Tak. Jak jste sami viděli, myslím si, že hoši od záchranky odvedli výbornou práci. Takže samozřejmě opět, pokud se chcete přidat, není problém, v popisku bude web a můžete se přidat. Tak zatím. Se mnou to ale mává. To je nadělení. Do prdele. No tak trošku si zaplaveme. Čtyři vajcia. No, a tak toto skončilo.